Dobrý den, já jsem si pro vás připravila krátkou prezentaci kazuistiky pacienta hospitalizovaného v plzeňské nemocnici, kterému tedy byl diagnostikován malobuněčný karcinom plic a vyskytly se u něj některé komplikace tohoto onemocnění, které bych vám právě ráda demonstrovala v následující prezentaci. Na úvod mi ještě dovolte poděkovat přednostovi kliniky pneumologie a fyziologie právě při fakultní nemocnici v Plzni panu profesoru Peškovi za jeho odborné vedení a za jeho odborné poznámky k tomuto případu. Na prvním grafu si můžeme všimnout zvyšující se incidence karcinomu plic při stagnující mortalitě zhruba v posledních 30 letech. A zde na tomto sloupcovém znázornění vidíme úplně neradostné výsledky, a sice jedná se o zastoupení jednotlivých stádií karcinomu plic a my vidíme, že máme nejvíce zastoupeno stádium 3 a stádium 4. Jsou to všechny karcinomy dohromady, jak ty léčené, tak ty neléčené, respektive všichni pacienti dohromady. Karcinomy plic můžeme obecně rozdělit na malobuněčné a nemalobuněčné. Našemu pacientovi byl diagnostikován tedy karcinom z té první skupiny a na tomto slajdu jen velmi obecně o small cell lung karcinoma. Tvoří tedy menšinu všech maligních tumorů plic, je pro ně typické, že časně metastazují. Jejich takovou pozitivnější vlastností je vyšší citlivost k chemoterapeutikům. Naopak vzhledem k jejich růstu, který je spíše takový plazivý, tvoří neostře ohraničená ložiska, patří k tumorům, které jsou hůře operovatelné. V tabulce vidíme mediány přežití a prognózu onemocnění. Obecně karcinomy plic můžeme rozdělit na limitované a extenzivní stádia. Limitované znamená, že je tumor omezen pouze na jednu plíci a ipsilaterální hylové uzliny. Extenzivní samozřejmě znamená širší šíření tumoru. Vidíme, že pacienti diagnostikováni v limitovaném stádiu přežívají bez léčby zhruba 3 měsíce. Při maximální možné léčbě je ten medián přežití asi 20 měsíců. V extenzivním stádiu jsou výsledky mnohem horší, bez léčby řádově několik týdnů, při chemoterapii zhruba 8 měsíců. Celkové přežití všech pacientů je pouze 5%, což je velmi mizivé číslo. Na tomto obrázku si všimněme toho, jak barvitě a krásně si představují tumor plic redaktoři časopisu AHA. Další slide začíná úvodem k naší kazuistice. Jedná se tedy o muže ve věku 73 let. Je to pán v dobré kondici, v podstatě nikdy vážně i nestonal. Jedná se o exkuřáka. Tato anamnestická data byla odebrána při prvním kontaktu v červnu roku 2013. Na následujícím slajdu jsou vyjmenovány první příznaky karcinomu plic. Jsou poměrně různorodé, ale myslím, že stojí za to si je zde zmínit pro zdravotníka jakékoliv odbornosti. A v případě, že některé spozorujeme u svých pacientů nebo třeba u svých příbuzných, je třeba, aby nám v hlavě zablikal nějaký ten varovný vykřičník. My jsme nikdy neopomněli pacienta dále diagnostikovat. V případě našeho pacienta se objevily tedy tyto tři výrazněné příznaky, a sice kašel, expektorace krve a anémie. Pacientovi byly samozřejmě indikovány zobrazovací metody. Zde vidíme jeho snímek z CTčka, kde je krásně v levé plíci vidět centrální tumor s nekrózou. Je v té zadní části plic v segmentu S6 až 9 a měří zhruba 5x5x5 cm, naléhá na hrudní stěnu a způsobuje mírný výpotek. Na následujícím snímku si všimněte jeho úzkého vztahu k aortě a k postiženým hylovým uzlinám. Pokud tedy shrnu základní onemocnění našeho pacienta,
Byl diagnostikován malobuněčný karcinom v levém dolním laloku. Jedná se o centrální formu s metastázami do ipsilaterálního plicního hylu. Byla prokázána generalizace do skeletu a do jater a byla pacientovi nasazena léčba. Na této tabulce vidíte doporučený léčebný postup pro limitované a extenzivní stádium. Náš pacient byl odstageován, byl zařazen do stádia 4, tedy stádium extenzivní, čemuž odpovídá tato léčba, a sice paliativní nasazení chemoterapie, derivát platiny a etopozit. V tuto chvíli jsme v srpnu stejného roku, čili zhruba o měsíc později byl dokončen staging a začalo se s léčbou. A nyní již k vlastnímu tématu přednášky, což jsou komplikace malobuněčného karcinomu, a ty můžeme samozřejmě didakticky rozdělit na pulmonální a extrapulmonální. Na tomto snímku jsou zhruba vyjmenovány v prvním sloupečku plicní infekční komplikace, ve druhém plicní neinfekční komplikace a ve třetím jsou zmíněny některé komplikace extrapulmonální. Například poškození jater při metastatickém postižení, patologické zlomeniny při metastáze do kostí, některé neurologické deficity z metastatického rozšíření do centrální nervové soustavy, eventuálně některé příznaky z lokálního útlaku. A právě pro malobuněčné karcinomy jsou typické různé paraneoplastické syndromy, například z endokrinní produkce různých působků. O komplikacích u našeho pacienta mluvíme zhruba od října. A nyní k jednotlivým diagnózám. První uvedenou komplikací našeho pacienta byla obsedující bronchopneumonie. Pokud bych měla k bronchopneumonii říct něco obecně, je pro ní, pro tuto diagnózu, je typická náhlá vysoká horečka, dušnost, laboratorní známky zánětu s výraznou leukocytózou, neutrofílií a posunem doleva, elevace CRP, eventuálně elevace prokalcitoninu, může být pozitivní i hemokultura. Nejčastějším etiologickým agens bývá prokázán Staphylococcus aureus, čemuž odpovídá i nejčastěji volená léčba, a sice antibiotika oxacilinového typu. Rentgenový snímek je jednou z průkazných diagnostických metod bronchopneumonie a pokud se jedná o tu abscedující, měli bychom vidět nějaký takovýto typický obraz. U našeho pacienta abscedující bronchopneumonie začala vysokými teplotami, 39 až 40 trvaly zhruba 3 dny. Pacient se cítil celkově slabý, udává expektoraci zelenohnědého spůta. Dle kultivace mu byla nasazena léčba dalacínem a antimykotikem Nizoral. Podíváme-li se na jeho laboratorní výsledky, vidíme jasné elevované markry zánětu. Na jeho rentgenovém snímku si můžeme v pravém plicním středním poli všimnout rozpadové dutiny se zvýrazněným lemem. Druhou jmenovanou komplikací u našeho pacienta je plicní embolie. Plicní embolie má široké spektrum příznaků od dušnosti, kašle přes hypotenzi až po šokový stav. Typické jsou i laboratorní známky, klasické D-dimery, eventuálně některé markery kardiálního poškození. K diagnostice plicní embolie samozřejmě patří zobrazovací metody v akutním stádiu CT angiografie, scintigrafie, eventuálně echokardiografie pro průkaz přetížení pravého srdce. Terapie odvisí od tíže a šířky postižení plicního řetiště, čili začínáme od prosté antikoagulace přes trombolízu až třeba po embolektomii. Podle tíže plicní embolie můžeme ji rozdělit na malou, submasivní a masivní. V našem případě embolie probíhala pravděpodobně klinicky němně a byla prokázána až podle CT vyšetření prováděného pro kontrolu stavu jednak tumoru a jednak předchozí zánětlivé komplikace. Proto nasedající terapie byla pouze antikoagulační, a sice subkutánní podání frakcionovaných heparínů. Zde si všimněme defektu v náplni plicních tepen.
Plicní fibroza je další komplikací, která byla našemu pacientovi diagnostikována. Tato choroba má jednak idiopatická plicní fibroza, je choroba per se. Jednak fibroza vzniká jako reakce na procesy probíhající v plicní tkáni nebo na iritaci silikonem, asbestem, na ozařování. V našem případě se jedná pravděpodobně o reakci na cytostatickou léčbu podávanou pro základní onemocnění pacienta. Příznaky jsou opět typické pro jakékoliv jiné plicní postižení. Výjimku snad tvoří takzvané paličkovité prsty. Pacienti mohou dospět až do srdečního selhání. Terapie fibrozy je svízelná a odvisí od etiologie. Může se jednat o kortikoidní terapii až třeba po transplantaci výrazně postižených plic. Což samozřejmě v případě generalizovaného aktivního maligního onemocnění, jako u našeho pacienta, nepřipadá v úvahu. Na CT snímku si všimněte fibrozních subpleurálních změn obou straně tedy. Anémie. Anémie je komplikace malobuněčného karcinomu plic, zrovna tak jako jiných maligních onemocnění. Není to tedy typicky plicní komplikace. Nicméně my můžeme mluvit o takzvané anémii u chronických chorob, anebo o anémii z dlouhodobých ztrát krve. V našem případě tedy dlouhodobá expektorace krve by mohla odpovídat i tomu druhému typu. U našeho pacienta se tedy pravděpodobně kombinují oba dva tyto druhy anémií. A protože zdroj expektorace krve je tedy v plicích, proto jsem to zařadila i do této prezentace. Můžeme pozorovat laboratorní a klinické známky anémie. Z laboratorních jsou to samozřejmě hemoglobin, hematokrit, erytrocity, pak některé markery metabolismu železa, jako je vlastní plazmatická hladina železa, feritinu. A leukocytóza patří také do obrazu chronických ztrát krve. Klinické známky jako dušnost, bledost nebo tachykardie jsou asi všem známé. A u našeho pacienta rovněž jsme popsali už dušnost několikrát, bledost kůže jsme mohli pozorovat také a zvýšenou srdeční akci rovněž. Podíváme-li se na jeho laboratorní výsledky, vidíme výrazný pokles v červeném krevní řadě a snížená plazmatická hladina železa. Zvýšené trombocity patří do obrazu chronických onemocnění a našem pacientovi pravděpodobně nečinili žádné potíže. Srovnáte-li hodnoty červeného krevního obrazu zhruba z poloviny října a ze 4.11., což je pár dní před propuštěním, vidíme, že nám hemoglobin trochu nastoupal, že se nám postupně zvyšují i erytrocity a upravuje se i hematokrit, čili je zde patrná jasná zlepšující se tendence. Náš pacient byl tedy na plicní kliniku přijat právě pro zmíněné komplikace. Zde mu byla nasazena antibiotická terapie k potlačení infekce, byla mu nasazena antikoagulační léčba pro vyřešení té embolizační příhody. Dále bylo pokračováno v podávání vápníku a vitamínu D ke zlepšení stavu kostí stran metastatického postižení a preparáty železa pro srovnání plazmatické hladiny tohoto prvku. V dalším plánu je za několik týdnů podání bisfosfonátu pro zaléčení toho kostního metastatického postižení a dle úplného úpravy stavu pokračování v podávání chemoterapie. 7. listopadu byl pacient propuštěn do domácího ošetřování v poměrně dobrém stavu, byl normosaturován a při fyzikálním vyšetření bez jakýchkoliv patrných patologických nálezů. Zde literární zdroje a elektronické zdroje obrázků a já vám tímto děkuji za pozornost.